Tak pěkné odpoledne, pane místopředsedo, vážený pane ministře, ministři, ministryně, dámy a pánové, no, já bych také k tomu si dovolil pár slov. Zaprvé ještě v reakci na to, co tu zaznělo, že vyšší zdanění u zbrojního průmyslu snižuje konkurenční výhodu nebo zhoršuje ten konkurenční boj, souhlas, logika, tam, kde je větší nebo vyšší zdanění, tak to samozřejmě snižuje tu konkurenci, nebo znevýhodňuje to v tom konkurenčním boji, to zcela nepochybně. Nicméně vlastně celý ten pozměňovací návrh je o zvýšení daně. To je jakoby jedna poznámka. Druhá, teď my tady přece posledních 10 měsíců hovoříme o tom, že i přesto, že my jsme takový výrobci elektřiny, že ji dokonce vyvážíme, 20% elektřiny vyvážíme. My jsme soběstační, vyvážíme ji, přesto ji máme jednu z nejdražších a když to vezmeme na průměrný plat, to znamená na paritu kupní síly, tak je to nejdražší elektřina v Evropě, možná na světě. No a to také přece ovlivňuje tu konkurenční, ten konkurenční boj. Takže já se ptám, jakoby kde, proč teda u toho zbrojního průmyslu se za to tak bojuje a u toho zbytku průmyslu se na to buď rezignovalo, anebo abych neměl tak silné slovo, za které by mě pan ministr chytil, tak řeknu, že se to tam řeší pomalu. A tím se vracím třeba k tomu pozměňovacímu, respektive novele zákona o státním rozpočtu na 2022, kde se pracuje s těmi 30 miliardami pro podnikatele. Ale za mě a za nás, abyste tady řekl na mikrofon, je to pozdě, oni to nevyčerpají do konce roku. To znamená, že tady je jasná konkurenční nevýhoda toho, že český průmysl musí hradit dražší elektřinu než ve všech okolních zemích, jakkoliv my u nás vyrábíme, dokonce ji vyvážíme. A to tady na mikrofon žádný z jiných ministrů neřekne. Takže já, teďka tady paní ministryně obrany není, klobouk dolů, ona bojuje za ten svůj rezort, v pořádku, ale bylo by dobré, aby takhle konzistentně za ty rezorty bojovali teda i všichni ostatní ministři, včetně ministra průmyslu. Protože pak tady teda zachraňujeme jenom ten zbrojní průmysl, aby nebyl dodatečně zdaněn, ale jiná konkurenční nevýhoda v oblasti drahé elektřiny nám nevadí. Tak to je taková poznámka k té debatě, která tady proběhla. Jo. Já myslím, že je to v klidu, že no, se slyšíme klidu, dobře. Sál je v klidu a já tady na pana ministra, on pak vždycky ode mě půjčí ty poznámky, protože já mám všetečné otázky. Jsem slušnost sama, že nenapomínám pana premiéra, ale mně se fakt nezdálo, že by to bylo tak hlasitý. Tak, děkuji. Pokud jde o samotný princip, já tady nekritizuju ten samotný princip. Ten samotný princip zdanění neočekávaného zisku, takhle bych to popsal já, neočekávané, to znamená něco, co je, nevím, jestli nezasloužené, ale co vlastně opravdu spadlo z nebe, on taky ten je přesný překlad z té angličtiny, tak ten princip je v pořádku, protože jsme v mimořádné době. Co ale já si jakoby dovolím na tomhle tom konstruktivně kritizovat, je jednak ta procedura a jednak ten obsah. Ještě před závorkou té procedury a toho obsahu si troufám říct, že ta výše toho dodatečného zdanění by nemusela být taková, kdyby se lépe nadizajnoval ten koncept toho zastropování cen. Protože my potom vlastně děláme dvakrát podobnou práci. My to nezastropujeme tam, kde bychom měli, čímž vlastně výrobci, distributoři nejsou motivováni, ta cena se může vyvíjet jakkoliv a stát potom bude doplácet vlastně tu uměle často navýšenou cenu, která vzniká z burzy,
A vlastně těm lidem je to v té chvíli jedno, oni to nezaplatí jako, jako konzumenti, spotřebitele, zaplatí to jako daňoví poplatníci. Takže my jim umožníme ten vyšší zisk, ale pak ho tady vlastně zdaníme. To znamená, ale to je před závorku, ale já se teďka budu věnovat té proceduře a tomu obsahu. Možná, že ten obsah je důležitější, takže ho, takže s ním začnu. V tom návrhu, když se podíváte, tak to, co doporučuje Evropská unie, tak se tam bavíme o roce 2022, 2023, určitě ne rok 2024, 2025, takže bych se chtěl pana ministra financí zeptat, proč je tam tedy ty roky 2024, 2025, když my opravdu nevíme, jak se to všechno bude vyvíjet. Taky platí-li teze, že tohle je mimořádná věc, která se sem šoupla ve druhém čtení, aby se dodržela nějaká rychlost, tak proč tady budeme řešit rok 2024 a rok 2025? Druhá poznámka z hlediska obsahu je, já si troufám říct, že není možné, aby to fungovalo retroaktivně. A tady bych se chtěl zase pana ministra zeptat, jestli mě tedy poslouchá, teď se baví s naší paní předsedkyní, tak já počkám. Že za mě to nemůže fungovat retroaktivně, nemůže. A potom mě mrzí ta komunikace vlády a vás, protože já jsem jenom za minulý týden vlastně zaznamenal dvakrát změnu. Nejdřív, že to bude platit i za rok 2022, znači se podívejte, jak zareagovala pražská burza. Ten, kdo z vás obchoduje na pražské burze, tak ví, o čem hovořím. Načež pan ministr financí za mě správně odpoledne to popřel a řekl, že ne. Načež následující den, tuším, že na tweetu Pirátů se opět objevilo, že na tom budou trvat. A tohle stanovisko trvá dodnes. Takže mě by docela zajímalo, když my tady probíráme druhé čtení, jak to teda vlastně je. To znamená, že za mě ty parametry se mění v této chvíli za pochodu a není na tom shoda ani ve vládní koalici. Minimálně na úrovni těch veřejných prohlášení. Jestli jste domluveni, tak je to možný, já nevím, ale na úrovni veřejných prohlášení se v tom líšíte. Což je opravdu těžko uchopitelný. Pane ministře, to se na mě nezlobte. Jak my jako opozice se s tím máme popasovat? Zvlášť, když jsme ve druhém čtení. Takže my nemáme čas mezi prvním a druhým čtením nahlašovat pozměňovací návrhy. My to tady musíme říct na mikrofon a když to mineme, tak je konec. To přece tu proceduru znáte. Ale jak my máme to vědět, když vlastně není úplně jasné, na jakých parametrech se shodla samotná vládní koalice? A to je legitimní můj dotaz, to není útoční, to je legitimní dotaz. Platí to, co říkal jste vy, tomu já mám blíž, nebo to, co psali Piráti? To je za mě základní dotaz na vás. Nemluvě tedy o tom, že všechny tyhle informace, a to víte, mají kurzotvornou, jsou to kurzotvorné informace, teď je 17.16, tak už se neobchoduje na burze, takže vaše případná odpověď to pro tuto chvíli neovlivní. Na rozdíl od toho, když tím někdo vyjde v 9 ráno, když se otvírá burza, tak je to docela problém. Takže mě by skutečně zajímalo, jestli jsou ty parametry dané a jestli skutečně počítáte tedy, že by se to dělalo i retroaktivně pro rok 2022, což je za mě tedy problém. Jakkoliv by se to stačilo schválit ještě v tomhle roce, i přesto je to za mě minimálně nepřímá retroaktivita. No a teďka ta procedura. My tady máme, jak správně pan ministr řekl, a tady se za to omluvám, nemyslel jsem přílepek z hlediska obsahového, to máte pravdu, je to novela zákona o daní z přidané hodnoty, daní z příjmu, řeší se tam to zvýšení limitu pro vznik plátcovství z 1 000 000 na 2 000 000 a tak dále, to všichni víte, máte to v tom tisku, tohle se tady říkat nebudu. Ale myslel jsem, že to je přílepek spíš z hlediska principu, nikoliv z toho obsahu. Z toho obsahu to přílepek není, to kdybyste třeba přiřadili tamhle k ozonové vrstvě, k tomu tisku 75, tak to by byl přílepek klasický. Ale tady spíš já to beru jako přílepek principiálně, protože to je skutečně velká věc.
výběr nějakých 85 miliard korun, mně přijde, že by bylo férové, aby to projednala vláda, nazbírala informace z připomínkových míst jednotlivých ministerstev. Teď já netrvám na nějaký, aby to mělo RIU a tak dále, to asi teďka, když to takhle spěchá, tak dobře. Pak by se to šlo sem dalo do prvního čtení, zkrátili bychom lhůty. Kolikrát už jsme to udělali? U LEK Ukrajina několikrát. Zkrátí se lhůty na 7 dní. Na 7 dní se může zkrátit a my jsme nikdy tyhle ty věci nevetovali. Ale za těch 7 dní se potom dají načíst rozumné pozměňovací návrhy, nějak to ujasnit, protože tady se skutečně bavíme o věci, která má zásah údajně tedy 85 miliard korun. To není jako pozměňovák, který tady je pár desítek milionů. Notabene v té proceduře mě prostě přijde tak trochu zvláštní v tom, to se na mě, pane ministře, nezlobte, to je docela, podle mě, až tady o tom bude hlasovat, jedna z nejzásadnějších věcí, o které budeme hlasovat v nejbližších týdnech, a on to vlastně není jakoby vládní návrh, de facto, de jure je to vlastně pozměňovací návrh poslance Zbyňka Stanjury, nikoliv vládní návrh, takže já vím, že to může být jakoby procedurálně jedno, protože spěcháme, ale zároveň říkám, a v tomhle to my, ať už šlo o věci kolem Ukrajiny, nebo u státního rozpočtu, jak se někdo tady z vás bál, že nebudeme přes noc, tak tyhle ty věci se neobstruují, s těma se dá nesouhlasit, ale my je neobstruujeme a podle mě ta obava z toho, že bychom zablokovali zrychlené řízení, nemyslím 90, jo, myslím to 7 denní, tak je mylná. To znamená, že my v té chvíli potom nemáme čas na ty pozměňovací návrhy a já se obávám, aby nakonec z toho nevznikl prostě paskvil. Je to vaše zodpovědnost, pořádku, ale aby z toho nevznikl paskvil, který potom ani těch 85 miliard, pane ministře, nepřinese do toho státního rozpočtu. Protože samozřejmě ta konstrukce toho je hrozně důležitá. A vy si dovedete představit, že zejména v některých sektorech, které tady nebudu jmenovat, pak si to můžeme říct, tak ta kreativita účetní a ty možnosti, jakým způsobem se tomu bránit, povedou k tomu, že se tolik prostředků nakonec stejně bez tak nevybere. Takže já bych pro tuto chvíli jsem k tomu něco řekl z hlediska procedury, obsahu, a jestli by mi pan ministr byl tak hodný, odpověděl na ty reakce, já to nechci zbytečně natahovat, já bych případně už pak za pomocí faktických na to reagoval. Já děkuji za pozornost a děkuji za případné odpovědi. Já děkuji.